1. března 2021 zahájení výstavy, poněkud neobvyklé zahájení výstavy v zimní zahradě městského úřadu. Kdo jiný zahájí tuto výstavu trošku online, se dá říci, než paní Dolišková, vedoucí kultury. Paní Dolišková, proč znovu Zdenka jste nachystala na 1. března? Pane Volčichu, už před rokem jsme si se Zdenkem sedli a chtěli jsme udělat tak trochu jinou výstavu, protože, jak jsem předeslala, končím ve své funkci vedoucí odboru kultury, školství a cestovního ruchu. A protože Zdenek se mnou spolupracuje snad 20-30 let, tak jsme se domluvili právě v tom loňském roce, že uděláme tak trochu jinou výstavu. A o Zdenkovi jsem věděla, že se zaobírá také svojí výtvarnou uměleckou fotografií a slíbil mi právě před tím rokem, že se v měsíci březnu letošního roku představí se svojí jinou novou tvorbou. Ovšem netušili jsme, že to bude za těchto jiných okolností, a tak i z tohoto místa musím všechny diváky kabelové televize pozdravit s takovou tou krásnou větou, že dámy a pánové, vítám vás na virtuální vernisáži v naší nádherné zimní zahradě městského úřadu v Prachaticích. A věřím, že až přijdete na návštěvu do zimní zahrady, že vás upoutá tato nádherná výstava s uměleckou fotografií autora Zdenka Přibyla. Jako host je tady také šéf Asociace jihočeských výtvarníků Vít Pavlík. Já se ho samozřejmě také zeptám na názor na tuhle výstavu, jak se mu líbí. A stejná otázka patří i vám, jak se vám líbí výstava? Mně osobně se líbí, Zdenek mi překvapil s tím, jak pojal svoji uměleckou fotografii, jak má úplně jiné barevné cítění, jiné světlo, a takže pro mě osobně je to obrovské překvapení. Zmínili jsme Vítka Pavlíka, šéfa Asociace jihočeských výtvarníků, a vy, paní Dolišková, lépe řečeno Prachatice, s ním spolupracují dlouhodobě. Ano, a za tuto spolupráci s Vítkem jsem nesmírně ráda a spolupráci si velmi vážím, protože jsme s Vítkem ušli profesně obrovskou dráhu, obrovskou cestu, a ta cesta měla svůj vzestup. Nesmírně si vážím výstav, které jsme spolu uskutečnili, se kterými jsme prezentovali jak město Prachatice, město Volary, Asociaci jihočeských výtvarníků. Nádherné výstavy byly na Národní galerii v Bratislavském hradě, nádherné výstavy jsme měli na americkém velvyslanectví v Praze, přímo za přítomnosti pana velvyslance, přímo za přítomnosti apoštolského nuncia, a toho si opravdu nesmírně vážím, protože říct si na sklonku své profesní dráhy, kdo měl tu možnost podat si s těmito pány ruku. A musím říci, že to bylo pro mě obrovské poděkování za moji dlouholetou práci při výtvarných workshopech Salve. Salve je fenomén města Prachatice, Salve je mezinárodní pojem, a to, že jsme ušli takový kus cesty, opravdu si toho cením. 1. března zahájení výstavy Zdenka Přibyla v zimní zahradě městského úřadu v Prachaticích. Jako host Vít Pavlík, šéf Asociace jihočeských výtvarníků. Vítku, několik slov k téhle výstavě. Tak především já jsem strašně rád, že po tak dlouhé přestávce, kterou v podstatě ten svět umění zažívá, jsme byli schopni tady se Zdenkem a s městským úřadem v Prachaticích zorganizovat výstavu alespoň v takovýchto podmínkách. To znamená, že diváci si budou moct prohlédnout spíše virtuálně, protože samozřejmě ta účast osobní není možná. Strašně si toho vážím, protože to omezení té kultury už trvá velice dlouho, a za každý takový počin jsem strašně rád. Ty Zdenka Přibyla znáš samozřejmě velice dlouho, on je členem asociace. Co byste ještě řekl k jeho práci? Já musím upřímně říct, že tato výstava mě velice překvapila. Jedná se o velmi kvalitní dílo a ten posun umělecký je na každé jeho další výstavě znát. Já si pamatuju, když jsme Zdeňka přijímali zhruba před 4-5 lety do Asociace jihočeských výtvarníků. To probíhá jednou za rok na valné hromadě.
kde hlasují všichni přítomní členové, bývá jich tam kolem 50-60. Náš emeritní předseda Asociace českých výtvarníků, pan Radomír Postl, kterému v té době bylo 75 let, já jsem tam za Zdeňka samozřejmě loboval a říkal jsem, že jeho velkou devízou je, že to je zkušený novinář, zkušený fotograf, dlouho pracoval v médiích a Radomír Postel na to povídá, no a navíc ten kluk vůbec není špatný. Tak to bylo, myslím si, takové ocenění pro Zdeňkovu práci a jeho slov si velice vážím. Do třetice před kamerou přímo autor Zdeněk Přibyl. Zdeňku, ty tady zdaleka nevystavuješ poprvé, ale poprvé zde vystavuješ takováto díla. Říkám to správně. Říkáš to dobře. Já jsem i tentokrát s radostí přijal nabídku a pozvání od Jiřky Doliškové, abych tady v zimní zahradě představil to, na čem teď pracuju. A to byla taky podmínka, aby to byly fotky, které pokud možno nikdo neviděl. No tak když jsem na to kejmnul, tak jsem se do toho musel pustit. Samozřejmě hledal jsem v počítači, šel jsem i znovu ven s foťákama a dlouho jsem to přebíral, co by se mi sem tak akorát vešlo. No. Tak tohle je taková ukázka, takový výběr z emotivní fotografie, které se teď věnuju. Ty jsi novinář, jsi samozřejmě fotograf akcí, dá se říct dokumentární fotografie, ovšem tohle je trošku jiná práce. Kdy jsi vlastně začal takto tvořit? Ta novinářská fotografie, žurnalistická, to je můj každodenní chleba. Občas vykládám, že jako když si na akci, na place, nafotím, co potřebuju pro noviny, tak mi něco šťouchne ze zadu do hlavy, já se otočím a vyfotím nějaký základ od tohohle toho všeho. Já jsem vlastně začínal u novin jako fotograf výtvarník, jestli se můžu pochlubit, a takový ty fotky novinářský, že na snímku je ten a ten a předává něco malého někomu jinému, tak to jsem se musel učit, včetně toho popisku, pokud možno slušného, pod tou fotkou. Takže dělám tyhle věci, což mi potvrdil třeba Karel Rabenhoft z fotoklubu tady Prachatického. Říká, to seď pořád ty, a já už si připadám, že už jako některé věci jsou hodně praštěné. Ty jsi mě neodpověděl na otázku, od kdy se tímto zabýváš? Odpovídat a neodpovědět se učím z televize od našich některých představitelů. Když jsem se začal zabývat tímhle typem fotografie, fantazí, před 7 roky a odstartovaly to 2 výstavy v Netolicích. Jedna se jmenovala Co to je, vám neřeknu. Chodili návštěvníci a říkali, co to je, pane Přibyl, to vám neřeknu. A druhá byla v muzeu netolickém a to už byla takováhle jako pokus o takovouhle fotografii. Tak 7 let na tom pracuju a díky Jiřce se mi několikrát podařilo průběh tady trošku představit. Já jsem tě zachytil s kamerou, když si ty své obrázky tady rovnal. Jakým způsobem si vymýšlel tu choreografii? Jakým způsobem si vlastně ty fotografie vybíral, aby se sem právě hodily tak, jak se hodí? Tak první kritérium bylo, aby to byly snímky, které nikdo neviděl. A potom oni tak k sobě nějak bez mého přičinění k sobě pasují. Takže choreografie, to je, jestli je, tak v těch mých výstavách, tak ta se tvoří až na místě. Jsou totiž fotky, které k sobě patří, jako dvojčata, tady jsou 2 takové za sebou. A přes nabídku jsem je nerozdělil, nechal jsem je pohromadě. Pak jsou fotky, které musí stát, viset, sedět někde plně samostatně. Tak já to tvořím až na místě. No a jak se mi to daří, to může vidět každý, kdo chce. Pokud mám správný odhad, tak tady je zhruba 30-40 tvých prací. Z kolika si je sem vybíral? Asi tak z 300-400 balíků takových fotek. To znamená 1/10. Kde ukážeš těch zbylých 9/10? Na tohle existuje pravidlo, když jsem se to dověděl
doslechl od jednoho kamaráda, fotografa z Prahy, který, co jsme spolu fotili dokonce v Západním Berlíně, kdy si ještě za to táče, a on, vyfotili jsme, co bylo třeba, a on cvakal dál. A tehdy to bylo na film a na drahý filmy. A já mu říkám, co děláš? A on říká, pamatuj si číslo 8. Z 8 fotek bývá jedna dobrá. Takže já cvakám, abych si zvýšil procento dobrých snímků. To je to asi, kdo tomu věří, tak ať to dělá. Momentálně tahle výstava probíhá v zimní zahradě Městského úřadu Prachatice. Uvažuješ o tom, že by si vystavoval ještě někde jinde tyto svá díla? Já to tak trošku ponechávám to vývoji. Bývalo v posledních 3-4 letech jisté, že Asociace českých výtvarníků má dopředu dané termíny. Vystavoval jsem s ní třeba v Pasově, ve Francii a tak na tak různých místech. No a teď ty termíny výstav jsou tak trošku ve hvězdách, takže si vymýšlím sám. Ale jsem docela, mi jako dělá dobře, že už mám letos druhou výstavu na to, jaká je doba nevlídná. A tu první jsem měl v Prachatické městské knihovně a byla to zima. Zima v Prachaticích a za tu jsem byl taky rád. To asi nebylo takovéhle emotivní výtvarné umění, ale byly to Prachatice v zimě a já jich mám strašně moc a taky jsem musel vybírat a byl jsem s ní taky spokojený. Tohle je základ pro další výstavy s asociací, který se teď držím jako klíště a hodně mi to dalo, protože jsem se tak nějak jako odvážil. Věděl jsem, čtyřikrát jsem vystavoval na Intersalonu, což je mezinárodní výstava výtvarné obrazu a výtvarné fotografie, ale i dalšího umění. A tam se vybírají věci a mně se podařilo na posledních 4 ročnících mít vždycky 2 fotky na té výstavě, tak na to jsem taky pyšnej, ale hlavně tam vidím, kdo co dělá a určitě to nějak ovlivňuje do budoucna. Ty jsi teď několikrát zmínil Asociaci jihočeských výtvarníků, byl tu host Vít Pavlík, předseda. Ty jsi sám zmínil, že tě to hodně ovlivnilo, to znamená, hodláš spolupracovat dále? No rozhodně, samozřejmě. Jsem rád, že jsem se do takové party dostal. A on mě taky Vítek tenkrát trošku jako nevyčítal, ale řekl mi, to si měl udělat už dávno. Tak já se učím, když mám nějaký nápad, myslím si, že je dobrý udělat to, uskutečnit, zrealizovat. Třeba to bude dobrý, ale hlavně nenechat to proběhnout, jako tu šanci. Držet se tomu. Držíš v rukou svůj fotoaparát. Co budeš fotit třeba dnes nebo zítra? Prozrať. Tak to v tuhle chvíli nevím. Taky jsem si zacvakal tady na mojí a naší výstavě. A tahám to sebou, to je poslední pořádný Canon, jestli tam odvysíláš tu firmu, který už se nevyrábí a je z druhé ruky a byl za krásný peníze, takže já si teď, toho focení není tolik samozřejmě v současné době, tak si s tím trošku hraju, dovybavuju to tak, jak to pořádný fotograf má mít, sluneční clona, grip s 2 bateriemi a tak podobně. Ale když bude hezky svítit slunce, tak se možná vypravím taky na tankovku a budu se tam dívat po nějakých zajímavý pohledy na město. Zdenku, děkuji za odpovědi a teď ještě pozvi diváky, když je ta doba hodně složitá, pozvi diváky na tuhle výstavu. No, přijďte se podívat. Já se sám někdy divím, co to tady vystavuju. Doporučuji.